Dobrý den, jsem detektivka Míša a toto je můj kolega Koblížek. To ty jsi k nám volala? Ano, to jsem já, Anička, a nikdo mi ukradl ani tričko. Uklidni se, Aničko, a řekni pěkně po pořádku, jak se to stalo. Včera ráno jsem tady na dvorku pověsila vyprané prádlo. Pak jsem odjela na celý den k babičce. Když jsem se večer vracela, začalo hodně pršet a prádlo zase zmoklo. Tak jsem ho tady nechala přes noc. A když jsem ho šla ráno sebrat, vidím, že moje nejmilejší promované tričko je pryč. A večer tričko ještě vyselo na šňůře. To nevím, nedívala jsem se. Paní detektivko, okolí jsme zadrželi dva podezřelé, kteří na sobě mají pruhovaná trička. Výborně, přiveďte prvního. Dobrý den. Dobrý den, jsem detektivka Míša a toto je můj kolega Koblížek. Můžete nám říct, odkud máte to pruhované tričko? Koupil mi ho rodiče loni na dovolené. A můžete nám říct, co jste dělal včera? Ráno jsem se probudil a šel jsem na procházku se psem. Dopoledne jsem pomáhal mamince v kuchyni a odpoledne jsem pomáhal tatínkovi v dílně. A večer jsem pomáhal babičce na zahradě. A pak jsem šel ještě se psem a pak už jsem šel spát. Dobrá, to stačí. Odveďte ho a přiveďte druhého podezřelého. Dobrý den. Dobrý den, jsem detektivka Míša a toto je můj kolega Koblížek. Můžete nám říct, odkud vy máte to pruhované tričko? Ani nevím. Jo, dostal jsem ho loni na Vánoce. A můžete nám říct, co jste dělal včera? Jezdil jsem celý den s kamarády na kole. Od rána do večera? No skoro. Ještě jednu otázku, co jste měl včera k obědu a k večeři? Počkej. Jo, k obědu rajskou máčku a k večeři špenát. Děkuji, to mi stačí, odveďte ho. To je ale zapeklitý případ. Tak který to byl, paní detektivko? Myslím, že je to jasné. Jistě ten druhý, že? Lezlo to z něho jak z chlupaté deky. Nebuďte tak Koblížku, raději poslouchejte. Předpokládám, že tričko bylo odcizeno včera odpoledne. Proč odpoledne? Protože jedině tehdy bylo tričko suché. Dopoledne bylo mokré, od vyprání a večer od deště. Aha, tak přece to byl ten druhý, protože první podezřelý pomáhal odpoledne tatínkovi a v dílně. To není tak jisté. Všimli jste si těch skvrn na tričku druhého podezřelého? Ano, je to velký špindír. Jedna skvrna byla od rajské omáčky a druhá od špera. Tu rajskou omáčku měl podezřelý k obědu. Je tedy jasné, že tričko měl na sobě už předpolednem. Takže to byl ten první. Vypadá to tak. Myslíte, že nám lhal? Určitě. Říkal, že večer pomáhal babičce na zahradě a venčil psa. A my přece víme, že včera večer lilo jako z konve. Výborně, případ je vyřešen. Přiveďte oba podezřelé. Tak, milí podezřelí, máte oba pěkné tričko. Potíž je v tom, že vy si z něj děláte jídelní lístek. Takže utíkejte domů a hoďte tričko mamince do pračky. Sláva, nashledanou. A vy jste to tričko ukradl tady Aničce, takže ji ho hnedka vraťte a pojďte s námi. A co se mnou bude? Asi si to budete muset odpracovat, ale vám to nic neudělá, když jste tak zvyklí pomáhat. Děkuji vám, detektivko Míša. Není zač, kdybyste ti zase něco ztratilo, klidně zavolej na 123456. Ano, nashledanou. Nashledanou. Haní, Jan Matíč. Sová Ema Čudá. Medvěd Edna Vasoská. Zajíc Eme Dinko. Tenec Jan Matíček. Jelen Michal Altman. Lišák Dominika Hašková. Lesní král. Milá zvířátka a ptáci, chystáme se na rekreaci. Budete tu měsíc sami. Na tu dobu, jak už víte, svého krále si zvolíte.
nejlepšího pod hvězda. A já budu malovat, jak má ten král vypadat. Hlásí se Sova. Ať přemýšlím zleva zprava, král musí být moudrá hlava. Je to pravda jediná, ať má hlavu jako já. Hlásí se Medvěd. Spíš než hlavu by to chtělo, silné tlapy, velké tělo. Je to pravda jediná, ať má tělo jako já. Hlásí se Zajíc. Říká se, že vyhrává, kdo rychlejší nohy má. Je to pravda jediná, ať má nohy jako já. Hlásí se Kamec. Co když král dostane hlad, čím má žalud vyhrabat? Je to pravda jediná, ať má rypaček jako já. Hlásí se Jelen. Lesní král se zaslouží nosit zlaté paruši. Je to pravda jediná, ať má paruhy jak já. Hlásí se Lišák. To nejlepší nakonec, král by měl být klesovec. Je to pravda jediná, ať má ohon jako já. Ha, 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 ohon na zadní pohon. A co ty tvoje křivé nohy? Já jsem ta lepší. Já jsem to. Banda hádavá, takhle váš král vypadá. Že se shodnout nehodláte, obludu za krále máte. Zicho tančit nedovolí. Pán jedna, Teodor Balcar. Pán dva, je Nekel. Servírka Číšník, Tomáš Teran. Slečna Jan Šerin. Dobrý den, pane, co si račte přát? Dobrý den, dal bych si gulášek s knedlíky. Dejte mi jich aspoň 6. A k pití? Coca-Cola. A přineste prosím do vázy nějakou kytku. Mám tu důležitou schůzku s jednou slečnou. Jistě, pane, hned to bude. Dobrý den, pane, co si račte přát? Dobrý den, přinesl mi špenát s vajíčkem. Držím totiž dietu. Jistě, a k pití? Minerálku, prosím. Okamžíček, hned to bude. Dáte si ještě něco, prosím? Ještě bych si dal pořádný řízek s hranolkami a hodně majonézy. A vy, pane? Prosím, zeleninový salát. Ještě nějaké přání? Teď by si dal ještě nějaký dortíček. A vy, pane? Prosím, trochu džusu. Nepůjdeme tančit? Ale jistě s radosti. Měla babka tak 4 jabka. A dědoušek jen 2. Dej mi, babko, jedno jabko. Budeme mít stejně. Ano. Měla babka 4 jabka a dědoušek jen 2. Dej mi, babko, jedno jabko, budeme mít stejně.